korporace, zabiješ se mě. To, že bys chtěl, táhneš se sem takovou dálku, aby tě zabili. Poslouchej mě, co říkám. Je tady kvůli mně, chápeš? Hele, jestli půjdeš do toho baráku, i kdyby nakrásně byla naživ, nemáš šanci se k ní dostat. Co bys mi teda radil? Je po všem.